V pátek 28. prosince 2018 se kostel svatého Jana Křtitele ve Skalné naposledy v loňském roce proměnil v koncertní síň. Tentokrát vystoupil ženský pěvecký sbor Lubienky a zaplněným kostelem tak zněly úžasné skladby, které stylovým způsobem pomyslně zakončily rok 2018. Kromě koncertu si velkou pozornost zasloužil také nádherný betlém. Ani v letošním roce 2019 nebude o skvělé akce v rámci projektu číslo 92 Nouze. Těšíme se na další koncertní Happy Day.